Ahoj, já vás vítám u prvního dílu podcastu s názvem Bod zlomu a dnes jsem si pozval Jaroslava Blaška, což je český herec, můj kamarád, bývalý spolužák, herec, který působí v divadle pod Palmovkou, tak ho můžete znát jako Bruna z ulice a taky jako člena funkové kapely Strohoskop. Čau, Jaro. Čau. Uh, Jaro, blížejí se prázdniny, co chystáš na prázdniny, jedeš někam na dovolenou nebo No, o prázdninách teďka já se budu stěhovat do nového bytu, okay. prvního července. A právě kvůli tomu jsem musel zaplatit jako nějaký peníze, takže letos žádná moc extra dovolená jako nebude, ale <hým> určitě pojedu někam po Česku se svojí slečnou. Jasně, jasně. No, takže se nechystáš třeba do varu. Do varu se nechystám, no. Byl jsi někde ve Varech na filmovém festivalu? Ne, nikdy jsem tam nebyl. Nikdy vůbec. Ale jako chtěl bych se tam podívat. Já jsem právě tam nemohl jezdit, protože jsem dělal každý léto uh, takové jako, představení jako v, v Pavlovicích. A ty jsi jezdil s těmi amatéry? Jsme ne? dělali amatérské amatérský divadlo a dělal jsem to kolik? 11 let, ale letos poprvé tam nepojedu. <laughs> už, už, jsem, už jsem si říkal, že. Ono se tam dost, dost pije, <laughs> <Jo>. <laughs> takže jsem si říkal, že už bych to asi nepotřeboval tohleto úplně. Ale určitě se tam pojedu podívat. Ale právě kvůli tomu jsem nemohl nikdy jet na ten festival. A teď vlastně mě to ani nenapadlo, že bych tam mohl jet, tak možná se tam třeba podívám. Jasně, jasný. Já jsem tam vlastně taky ještě nebyl, taky jsem navštívil ten festival. A každý rok si říkám, že je to jako škoda. Jo? Protože hmm? na, dost našich kamarádů tam jezdí. Tak, tak oni tam bude. mají filmy, že jo? No jasný. No. A když jsi mluvil o tom stěhování, do jaké oblasti se stěhuješ vlastně? Na Vinohrady. Takže budeš Vinohradák. Vinohrad, Vinohradský, no budu. Těšíš se? Jo, těším se moc. No, moc budeme sousedit. Jo, je parádní. Ta tam je taková blízko právě toho bytu, je taková naše legendární hospůdka, že jo? To jsme jo, pizzerka, no. pizzeria, nevím, jestli to můžu říct, asi jo je Roma Uno Roma Uno, která je non-stop no, non si non no, je... člověk může dát pizzu ve čtyři hodiny ráno takže to... A tam jsem právě říkal svoji slečině, že když mě nebude moc najít, tak že mm. budu tam jasný, jasný uh, hele, mě by zajímalo my jsme se vlastně o tom nikdy jako spolu nebavili jo. i když jsme byli spolužáci na konzervatoři tak nikdy jsme spolu nerozebrali to, jak ty ses vůbec nebo co byl ten první impuls nebo ten bod zlomu, kdy ty ses dostal k herectví No jo, no, úplně první, uh, úplně první jako seznámení s tímhletím herectvím nebo jako s dramaťákem jsem měl uh, tak, že můj bratranec chodil uh, do dramaťáku a já jsem chodil na tančení, když jsme byli na základce. A my jsme si záviděli a já jsem chtěl být jako na tom kroužku dramatickým a on chtěl být na tom kroužku tanečním, takže jsme začali chodit teda oba dva na ty, na ty stejné kroužky. A nakonec z něho se stal tanečník a já jsem herec, takže asi to bylo ze závisti trochu. Jasný. No. A <laughs> myslíš, no mě, jako. Ale ještě taky, taky, samozřejmě, já si pamatuju, že když jsem byl malý, tak no. tak jsem chtěl být buď zpěvák, nebo kytarista, nebo herec. A už už od malička, úplně od tří let, prostě jsem koukal na Karla Gota a říkal jsem, já budu Karel Gott, já budu Karel Gott, jako. A taky jsem koukal vždycky na ty, na ty scénky, že jo. Kaiser a Labuse. Ty by staré estrády. No, ty staré estrády. A mě prostě strašně bavilo, jak dělal Kaiser prostě jako zábavu. Že mm -hmm. to jsem prostě říkal, uh, si pamatuju, mám i tátovi, že bych uh, chtěl být jako on, prostě, že bych chtěl dělat jako, takovouhle zábavu, že bych chtěl dělat tak, takovýhle skeče. A taky jsem uh, vymýšlel doma pořád jako nějaký představení prostě pro mámu, pro tátu, prostě nějaký kouzelnický show, prostě nějaký taneční představení, nebo prostě naučil jsem se písničku, tak jsem prostě... A takže jsem to dělal furt vlastně, no, a nějak... nějak. A taky, taky si pamatuju, že jsem vlastně ten bod zlomu byl pro mě, když jsem viděl film Jedna ruka netleská, když mi bylo 13. Tak nevím z jakého důvodu, ale prostě strašně se mi to jako líbilo. Vlastně i ten Ivan Trojan na konci, jak prostě tam má tu velkou scénu, kdy jako se vtělí vlastně do Adolfa Hitlera, což mm. je úplně masakrálně, jak on to hraje, jak se mu změní obličeje, jako to prostě. A tak to byl ten bod zlomu, že jsem si říkal, tyjo, abych to chtěl jako fakt dělat jako práci, že by, jako, to by mě bavilo. Prostě. Mm. A jak, to, jak to brali rodiče? Brali to rodiče tak, že se tě rozhodli samozřejmě jako v tom nějak jako podpořit, nebo to bylo tak, že měli pocit, že to je takový jako ten dětský sen, nebo z... brali tě vážně, když jsi řekl, že se chceš teda přihlásit na tu konzervatoř? No, jako zprvu byli takový z toho, jako, jako že mě tam nevezmou přece, že jsem jako z malého města, a, jako, a teď ani ne, oni ani nevěděli, jako, jakým způsobem se tam jako dá dostat, že jo. Ale nikdy mi neřekli, jako, ať to neskusím. Mm -hmm. Nikdy mi neřekli, a jako, ať, jako nedělej to, to ne. Ale říkali, pozor, jako, asi to bude za málo peněz, prostě. A nevíme, jestli se tam dostaneš, nevíme, koho máme sehnat, aby tě připravil, nebo prostě to. A nakonec sehnali právě v Chebském divadle, protože jsem z Mariánských lázní, tak a, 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 sehnali Petra Baťka a ten mě právě připravoval, připravoval na konzervatoř. A, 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 ještě zjistili, že jsou nějaký ty přípravní kurzy, ale to by bylo prostě jako těžké, aby, abych jezdil do Prahy prostě a zpátky když jsem malý a, a tak tak a, takže to jako nevyšlo, ale připravoval mě ten Petr Batěk a připravoval vlastně ještě jednu holku na jamu a, a díky díky němu jsem se tam jako no, mohl, dostal asi. Jste spolu v, v kontaktu? Jsem už spolu nejsme moc v kontaktu, no. ale ale vždycky když se potkáme, tak, tak tak se pobavíme, že co co a jak a co se zlepšilo a, a tak teď už mám angažmá, že jo, vlastně mm -hmm, děvadle pod dívám. Palmovkou, tak, tak, tak takže to mělo cenu asi. <laughs> jo, jo, jo. Uh, ty jsi měl na těch přijímačkách jako takovou těžkou pozici, že v momentě, kdy jsme se tam jako vlastně hromadně hlásili, tak uh, my jakožto spolužáci už jsme se nějak jako, jako budoucí spolužáci jsme se znali z různých jako hereckých táborů, protože jsme s Vincentem Navrátilem, se Sárou Sandevou a dalšími jezdili na herecký, na herecký, jako tábory. A od tam jsme se znali, jo? Mm -hmm. takže vlastně ty příjmačky pro nás, dejme tomu, byly nějak jako komfortnější. A zajímá mě, jak si to měl ty, protože já si tě pamatuju jako takového vyššího kluka, trošku buclatýho, který měl, který měl na zádech kytaru a byl tam tak jako bokem. To bylo docela jako náporné, jako ve 14 letech, když se nemáš tam nikoho? No, bylo to, mas, bylo to masakr, no. Byl to, byl to, masakr. V, ale bylo mi tam vlastně jako hrozně příjemně, protože jsem nikdy ne, jako neviděl takovýhle prostředí, že, kde prostě tam vždycky ty mladší studenti že, chodí prostě na ty přímačky těch, těch děcek, že, tak, tak a zpívají tam, hrají na kytary, že, prostě dělají to tak jako uvolněný. A tak to se mi strašně jako líbilo, no. že, tam, že, jsem viděl, že tam je parta, jako, že je tam jako vlastně zábava a že se hraje, zpívá. Takže hmm. jsem z toho byl takový jako nadšený, ale byl jsem samozřejmě z toho jako um, vyděšený, no, jako v Praze. Já jsem naštěstí věděl, že máma sedí tam prostě dole někde jako v nějaký kavárně prostě a čeká na mě celý den. Takže jsem byl takový, jako, že jsem měl aspoň jako někoho v záloze, jako. a, no, a pak, a pak um, jsem se dostal do toho druhého kola, že jo? Tam už jsme se nějak stmelili. Tam, tam už jsme se nějak víc stmelili, že jo? A pak to třetí kolo, to už jsme, to už jsme, to už jsme chodili do KFC vždycky mezi, mezi, pauze s Vincou, už s tebou, s Dominikem Etelem prostě. Už, už jsme toto, no. To už bylo dobrý, no. Ale co bys dělal, kdybys nebyl herec? Šel bys jako, byl jsi dobrý student, šel bys třeba na gymnázium, nebo... Jako asi, já nevím, no. Co tě bavilo kromě toho herectví? Jako šla ti třeba matematika? Nebo? No vůbec mi nic takového nešlo. Mm -hmm. Já jsem byl hrozně jako nešikovnej. Fyzika mi moc nešlo, matematika mi nešla. Z přírodovědy jsem dostal čtyřku. A, a, vlastně nevím, no. Já jsem už hlavně v těch Mariánkách chodil do toho drmaťáku. A jezdil jsem právě každý léto dělat to amatérské divadlo tam do Pavlovic na, na letní scénu. A a prostě jsem věděl, že, že chci dělat tohle. No. Mm -hmm. A jako moc jsem neměl v hlavě žádnou jako jinou možnost. Já jsem se přihlásil jako i na tu Mezinárodní konzervatoř a na Pražskou konzervatoř na, na herectví a vlastně jsem prostě doufal, že to, že jedna z těch škol jako vyjde. Mm -hmm. A pak mě vlastně vzali na, na obě ty školy. Jo. Ale já jsem nechtěl na Mezinárodní konzervatoř. Jak zpětně hodnotíš to, že jsi do Prahy přišel? 15 letech na enter sám, žil si tady vlastně jako bez rodičů, že jo, jezdil si jenom na víkendy domů. Když se zpětně na to podíváš, jako bylo to těžký období v tom, aby se žil vlastně jako z Prahu, která je oproti jiným jako městům hrozně rychlá, že se prostě tady nějak jako jinak. No, jako takhle zpětně, když se na to koukám, tak mi přijde fakt jako trochu šílený, jako takhle mm, jako, mlad, mlad, jako malý, malý dítě vlastně, ještě bych řekl, Takhle malý dítě, že jede samo do Prahy, prostě bydlí tady. <kly> tak to bylo jako náročný A vlastně, jak jsem měl tu svobodu, jakoby, jak, jak, jak jsem tady neměl ty rodiče, mm -hmm. tak jsem se mohl jako utrhnout víc z, z, ze řetězu. A vlastně jsem i trochu záviděl lidem, jako vám ostatním, co jste měli rodiče v Praze, protože, um, protože prostě teďka zpětně mi chybí že tady ty rodiče nebyli a že mě nemohli držet zkrátka, protože si myslím, že by mi to v mnoha věcech jako pomohlo, protože jsem potom na konzervatoři že jo, prostě měl obdobíčka, kdy jsem prostě, že jo, tak ono byl je... takovej No, jako. Tak ono je to vlastně jako přirozený. Jo. Já si myslím, že tu konzervatoř jako dejme tomu nějaká část studentů, nebo tou konzervatoří procházelo podobným stylem, jak jsme procházeli my. Jo. Já si myslím, jo, že to k jako... tomu jako patří. Uh, no, ale už si vyrostl, že jo. Dneska máš narozeniny. Ano, ano, dneska no. mám narozeniny. Uh, v den, kdy to točíme, v den, kdy to bude vycházet, už i Jára narozeniny nemá, ale tak <laughs> má, tak my už jsme si Dárek předali, my jsme to minulý týden oslavili. No, co si dostal? Nebo co si dostal za dárek? Protože ty jsi včera měl koncert v Plzni, že jo? Mm -hmm. Co ti kluci dali? Kluci mi dali pedalboard. Co to je? Pedalboard je taková, taková prostě věcička, na kterou se dávají efekty kytarový. Jo, jo, Protože jo, jo, já, jo, jo. Jsem, já, jsem, já prostě si založil kapelu, hraju na kytaru, ale nemám pedalboard a to je prostě jako ostuda vlastně velká. Vždycky, když někam přijdu a začnu si ty krabičky dávat na zem, tak ty zvukaři všichni na mě koukají úplně skrz prsty, jako říkají, ty jsi kytarista, jo, tady, tady kapely, jako no, no, no. Ty nemáš pedalboard, jako? Takže Taková základní výbava, základní je? výbava a už je. právě už uh, kluci říkali, že, že prostě když to, když si to nejsem schopný zařídit sám, tak, takže to teda mám tady. Uh, tak mi to včera předali, tak jsem z toho měl velkou radost. A ještě mě čeká nějaký dárek od celé kapely, který mi prý udělá velkou radost, Aha. ale ještě nepřišel, takže... Jo, jo. No. Jasný. Hele, my tu kapelu probereme, jo? <coughs> ještě jako později. Ano. Když se tě zeptám, protože ty jsi na konzervatoři už v tom útlém věku začal točit. Jo, no. Docela se roztočil jako v podstatě rychle. Mm. Když se jako nad tím zamyslíš, protože to herectví před tou kamerou a herectví v divadle je prostě diametrálně odlišný. A jak ty se vlastně zžíval s tou kamerou, s tím novým způsobem jako toho přístupu k té práci, jo? Prostě máš hmm. různé značky, kde musíš stát, musíš se dávat pozor na to, kde je ta kamera. Protože každý herec, nebo některý herci s tím mají občas jako... Mají s tím problém, mají no. Mají s tím problém, no. Jako takhle, no. věku. Tak já jsem fakt samozřejmě jako nevěděl vůbec, že jo, kde mám jako stát. A tak v tomhle mě prostě jako <laughs> vychovala, bych řekl asi, vychovala ulice, protože mm -hmm. prostě... Um, Teď už vím, když, když je postavení kamer, že jo, tak už přesně tak už, no, tak už vím, už dokážu odhadnout, kde asi kdo bude stát, že jo, jakým způsobem to jako bude, aby jsme se nekryli, že jo. Musíš na to myslet. Musíš myslet, že prostě nesmíš zakrýt třeba toho, toho herce, co je, s kterým se bavíš. Přesně. A on zase musí myslet na to, aby nezakryl, nezakryl tebe, že jo? <koh> Nesmíme si prostě samozřejmě, když jsou tam světla, když je to vevnitř v ateliéru, mm. že jo, tak ono se to občas udělá tak, že bych mu třeba stínil, takže musíš prostě hrát i tak, že abys mu jako třeba nestínil tomu herci. A ta ulice mě v tomhle hodně jako naučila, protože když jsem tam přišel, tak jsem vůbec jako nevěděl, jak, jak, s tím pracovat. A díky právě tomu, jak jsem, jak jsem, tam jako chodil často, tak, tak už mě to vycvičilo. No. A teďka jsem viděl právě, že tam s náma točila jedna, jedna slečná prostě, která ještě s tím třeba nemá takovou zkušenost, a tak oni tam tak jako posouvali a, dávali na to místo, tak jsem si úplně vzpomněl, že vlastně mě taky takhle brali za ručičku a dávali mě, kam si mám stoupnout. A ono se to, ale on to člověk jako chytne docela rychle, když asi je nějak jako šikovnej nebo nevím. Jasně, jasně. No to je jasný, to je velká, velká škola do života zase, do, do, jako do určitě budoucnosti. No. Jak dlouho seš v té ulici? Ale jo, mm -hmm. ono taky ještě, že jo, to natáčení ulice jako je trochu odlišný než o uh, na, uh, natáčení třeba filmu, že jo. Jasně. Tam to prostě funguje jako zase jako jinak, protože tady tohle je klasický prostě seriál, který se točí na tři kamery, že jo. Mm -hmm. a, a filmy se točí třeba, nevím, na kolik, na dvě většinou, nebo možná no, na dvě většinou. Na dvě většinou. Um, takže tam je to takový jako ještě ještě jiný, ale jak jsem dlouho v ulici, já jsem nad tím tady dlouho nedávno přemýšlel a já jsem si myslel, že jsem tam pět let, uh -huh. ale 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 myslím si, že jsem tam sedm let. Já si myslím, že sedm. Sedm let už myslím, že, tam, že jsem tam no sedm let no. Tak to už je vlastně takový domácí prostředí ne? To teda jo no. To už, už, to už to není takový, jak jsem tam byl na začátku, že tak jsem nevěděl, kdo co tam vlastně ani dělá, že tam je strašně moc lidí prostě. A jména jsem si nepamatoval, že A teď už prostě, samozřejmě po těch sedmi letech je to jako, no, už, už to tam takový rodinný a um, znám se s těma lidma, s těma hercema, že taky jsme se viděli i někde jinde, než jenom na natáčení. Takže jako je to dobrý. A teď tam právě točím s Eliškou a Bašusovou a s tou se mi skvěle točí, moc, moc dobře se mi s ní pracuje, no. je, to, hmm. je, to, je, to, fajn. Předtím jsem hrál vlastně s tou, hodně tam hrajou se svojí ségrou, seriálovou Markétou Stehlíkovou, a.k.a. Karlou Taubrovou. <laughs> tak to už jste za těch tak, sedm let sehraný, ne? Jo, jste to spolu už jsme, začínali jo, vlastně? už, už, jsme, už jsme jako sehraný, ale teďka právě ještě, se mi, ještě s tou Eliškou, jak jsme spolu začali teďka nedávno točit, tak fakt um, to hrozně dobře, jako rychle to klaplo, jako, že, jo, si, jo. že si, dobře, dobře se o tom bavíme, um, Měníme, měníme, třeba trošku text, jako, no, aby, jsme toto, aby, to bylo živý, aby to bylo mladý, prostě, aby toto. Takže to je, jako, to je hrozně fajn. No. Když mluvíš o tom textu, tak vlastně ten scénaristický tým, který ten seriál píše, máš ty nějakou jako šanci to jako ovlivňovat nebo nějak jako poznámkovat nebo vlastně říct nějaký jako svůj názor, že by, se ti, že by ty, že ty s tebou měli takovýhle třeba jako meeting nebo... Já nemám já nemám jakoby meeting se scénáristama, ale mám vždycky. Máme schůzku a to se jmenuje jako, nebo nevím, jestli se tomu tak říká, ale je to jako linkování, prostě, mm -hmm. že se, že se se mnou pobaví o tom, kam ta moje linka jako půjde dál. A tam se to vždycky o tom bavíme. A, a, a vlastně, když třeba s něčím nesouhlasíš, tak oni jako jsou. Ochotný uh, vzít tu tvoji poznámku jako uh, si k srdci a, a něco s tím udělat. Jako no, že už jsem mi něco, že jsem nechci říkat přesně co, ale že jsem jako něco úplně nechtěl nebo se mi něco nelíbilo, a poprosil jsem je o to, jestli by to mohlo být jinak a oni mi vyhověli. Tak to je jako taky fajn základ jako pro tu práci. No, a co se týká těch textů, vlastně. Uh, pro lidi, kteří na ten seriál koukají, ono to vypadá tak, že během toho jednoho natáčecího dne se natočí několik jako obrazů, ano. A vlastně jako v podstatě scén. No, kolik ty těch obrazů jako denně natočíš? Třeba já vím, že je to individuální, ale fakt jako pojď od nejmenšího počtu za ten den po ten nejvyšší, co se jako zažil. A tak nejmenší počet je samozřejmě jeden obraz, hmm. že jo. <laughs> Nejvíce je, když v tom obrazu ani nemluvíš. <laughs> to je fakt jako to je jako vtipný, že jako to jsou, no, jsou prostě jednoduše výjimeční no. ten den, ale pak jsou právě ty dny, kdy, kdy je těch obrazů třeba i jako třeba 12 jako uh -huh. jo, a to je nebo nebo 10 prostě no myslím že myslím že jsme měli jednou den, kdy jsem měl 13 obrazů a to už prostě jako člověk um, je to jako náročný, protože potom už má člověk zavařenou hlavu jako celý den furt jako uh, musí říkat nějaký jako texty, že jo, prostě a je toho hodně a je to je to jako, jako vyčerpávající, no, prostě potom mm, a seš tam taky třeba i, i 12 hodin, že jo. A uh -huh. mám asi hlad, <laughs> Já tě pak pro něj zase nějaký klavíček. <laughs> Takže, takže, teď jsem zapomněl, o čem jsem mluvili. Uh, mluvil si, mluvil si o, o, o tom množství těch obrazů, že vlastně uh -huh. jako ten nejvyšší počet byl třeba 13, takže to už máš opravdu zavařenou A To hlubu. už, to už fakt člověku jako nefunguje a pak prostě dělá m, úplně jako hloupý chyby a motá se mu to třeba a, a to prostě je to je to no, je to občas prostě moc, jako na tom natáčení filmu se prostě točí třeba tři scény nebo čtyři uh -huh. za ten den a my prostě ale máme jako jiný formát, no, takže prostě točíme v tom jednom prostředí a, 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 teď těch obrazů prostě třeba 12, no, takže to je jako už potom na tu paměť i, no, špatný. No, to mě zajímá, uh, jak se učíš ty texty. Jako, já si pamatuju, že tenkrát se je fakt jako učil nějaký dny před tím natáčením, než vlastně ta paměť začne fungovat. A dneska jak to máš? Jako vlastně přečteš si to před tím natáčením a už to jako umíš? Nebo... No, je to jako různý, ale já jsem, no, taky jsem měl chvilku, kdy jsem jako jel takový freestyle. Jo. Kdy jsem jako... Co znamená jako freestyle? No, že freestyle znamená to, že jsem si to přečetl třeba hodinu předtím, než jsem měl na to natáčení. Hmm. A naučil jsem se to v autě a ještě předtím, než se tak v šatně, že jo, než se oblečeš a jdeš do maskérny a pak jdeš na port, že jo, pak ještě samozřejmě si to řeknete s těma hercema. A pak se jde teda na ten plac, tam se udělají dvě, tři zkoušky kvůli kam a kvůli, kvůli, jako světlu a tohle. Hmm a pak se jako na to jde. Takže vlastně ono tam, ta možnost si to jako přeříkat několikrát ještě předtím, tak jako je, takže když jako člověk um, to úplně nestíhá, tak jako dá se to zvládnout, ale teď to takhle nedělám, protože, uh, protože jsem... Protože jsem potom lepší, když jsem připravím, že? Okay. Jako ono se to dá odfreestylovat, jako ono to není až jako tak, sl tak složitý jako dialogy, že tam nejde, nejde, nejde jako o, o život úplně. Ale ono zase jako říkáš od freestyle. Dala, já si myslím, že vlastně ono to není nějakým způsobem na škodu se to naučit hodinu předtím, protože ten text jde pořád jako nějaký živý organismus, který vyběhem toho natáčení třeba i měníte, že jo? Je to, no je to taky pravda, že prostě se dost často něco naučíš a ono to prostě je úplně jinak, no. mm -hmm. že vlastně. Se to změní na tom místě, prostě se vyškrtají nějaké repliky, nebo se prostě něco přidá, že jo? A to je prostě jako různý. A taky je to o tom, jak s jakým režisérem zrovna pracuješ. Hmm, no. Kolik tam dělá tak režiséru? Ty jo, no, jako už jsem pracoval s hodně režiséra, ano. Nebo takhle, uh, kolik se jich tam teď aktuálně jako střídá, jestli jsou to nějaký jako, dejme tomu, já nevím, dva, tři? Ne, to je jako víc. Víc, jo? Víc, no, třeba pět. Takže vždycky na ten cyklus, na to období. Tak? Ano, je to, je, jsou to, je to, točí se to na cykly, to je vždycky mm. jako měsíc. A pak v půlce toho měsíce začíná nový cyklus další, který je zase do půlky toho příštího měsíce, ale od začátku měsíce zastíná zase další, takže jsou jako v průběhu jsou, uh, jsou třeba dva cykly. Mm. A, uh, a točíme tak, že jsou dva štáby třeba i na ulici, Aha. že jako, že točí se ne, běžně, že netočí jenom jeden štáb, ale točí dva štáby prostě souběžně právě na jednom, na jednom místě, asi by to jako bylo efektivní, že jo, to, to natáčení, protože to je seriál, že jo, který je od pondělí do pátku v televizi, takže oni jako fakt potřebují točit docela často, že jo? Aby, uh -huh. aby ten materiál měli. A hlavně ještě jak byl covid, tak se udělalo to, že se začalo točit jako do foroty, Prostě že se Aha. fakt jako to, že se to posunulo ještě a, točí se toho ještě víc, aby toho bylo co nejvíc, kdyby náhodou byl nějaký výpadek, tak aby prostě, kdyby se nemohlo natáčet, tak aby prostě ještě dva měsíce prostě třeba ulice mohla běžet mm. Prostě, mm. Protože, mm. Protože, protože když byl ten covid, že, jo, tak ona běžela jako dál, furt se točilo, ale, ale byl tam s tím, jako, že už měli strach, aby to, jako, aby to mohlo být. No. Mm. Ten seriál vlastně se pořád primárně nějak už jako ty roky natáčí spíše ráno, ne? Kvůli tomu, že herci pak jdou zkoušet do divadla. V no jo, 10. jako... stáváš vstáváš třeba do té ulice? Hele, jak kdy, no. Ale někdy třeba, někdy musím stávat v pět ráno třeba. No mm. i, nebo někdy v šest. Někdy jdu třeba na natáčení ve 14:45, jako, ale většinou, většinou se mi to stávalo, jak jsem byl ještě student, mm. um, tak... Uh, tam zb jako zbyla asi nějaká informace protože pak už jsem student nebyl a tam zbyla asi nějaká informace že nemůžu jako přes týden točit a že jako musím točit ráno před školou třeba Aha, že oni neměli evidovaný jako A nebo už... po škole a nebo o víkendu, takže jo, jsem jo, jo, jo. dokončil konzervatoř a ještě třeba rok jsem točil prostě v neděli ráno, aha, v sobotu, aha. v pondělí v 8 ráno a v 10 už jsem jako byšel pryč. A, tak, a pak, už, pak už se to samozřejmě jako, nějak jako spravilo, ale to mi přišlo vtipný, no, že, jsem jako, že jsem prostě pracoval vždycky, vždycky, v neděli. Jo. Uh, hele, uh, zkusíš ještě přiblížit trošičku jako lidem, který primárně na ten seriál koukají a neznají vlastně to, co se kolem toho děje, tak od prvního okamžiku, jak to začíná, prostě, když jedeš na ten natáčecí den, jestli to můžeš nějak schrnout, jo, prostě, jo, jo. Co si člověk představí. To bylo super, když byl covid, tak jsme jezdili autama mm -hmm. a nás vozili z domu až na natáčení, protože nechtěli... A promiň, jsme... a teď jezdíš normálně už teď MHDčkem? Teď jezdím MHDčkem. Na Skalku pěkně. Na Skalku pěkně. <laughs> tak to bylo předtím super, protože jsme právě jako přijeli před barák, že? jo si nastoupil, dojel si tam, což teď není, takže teď musím prostě tramvají a metrem na Skalku a pak tam přijedou a přijede auto a jedeme do hostivaře. Do hostíku, do, hostíku? do hostíku, jak se tomu tam tak říká, a, a tam přijedu, vezmu si klíče. A, pozdravím tam lidi, že jo, a, jdu do šatny, a, převleču se, a, jdu do maskérny, a, pak a, si sednout tam do té takové haly, co tam je. A, tam sedíme. Tam si třeba řekneme texty s těma s těma dalšíma, a, a, a pak a, nám dají port a jdeme si to zkusit teda před ty kamery, tam se udělají dvě, tři zkoušky třeba a pak už se jede ostrá, už se dává klapka a, a pak, už se, pak, už se, točí. Kolik je tak těch tejků? Hele, to je jako různý, no. Ono taky prostě občas třeba něco nevíde, jakože zvukově, nebo, nebo, prostě světelně, nebo my se zaškobrtneme, prostě, nebo, nebo, vypadne text, prostě, no. Takže a potom taky samozřejmě jde o to, aby jsme to zahráli dobře. No, takže když jako, tam je něco divného, tak přijde režisér že ho, řekne nám, prosím tě, udělej, to tady, tohle jinak, tohle takhle. A, ale to už se vlastně většinou bavíme spíš jako předtím. Že on nám to řekne. No, tady ta scéna je o tomhle. Mm -hmm. Karla nevím, prostě potřebuje hlídání, nevím, nevím tak, ale ty si právě minulý týden se na ní naštval, takže teď na ní nemůžeš být tak jako úplně milej, jako musíš vědět, že se tohle stalo a, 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 a tohle se, o tomhle se bavíme a těch tejků je třeba tak pět průměrně. Mm -hmm. Pět takeů, no. Někdy to jde třeba i na třetí už, že se to vezme, no. Jasně. většinou řekne tam jeden režisér říká, prodáno. <laughs> to, se mi, to se mi líbí. A je tam, bývá tam vlastně nějaký dramaturg, jako na místě přímo, nebo se to... <coughs> dramaturg, je tam, je tam skriptka, no. Skriptka, takže ta... Skriptka, mm. ta hlídá, jestli, jestli je všechno na svém místě, že jo? Jestli jestli to prostě blícuje, no, všechno. Mm -hmm. Hlídá prostě, abych, abys, abys měl, že jo, prostě kapucu správně, aby prostě, nevím, aby, bylo, aby ta sklenička byla tady a ne prostě jinde, když, když má být v tom záběru tady. Mm -hmm. Takže tak. My jsme jednou spolu byli na pivu a řešili jsme... Nejednou. Nejednou, to je pravda, tak my jsme velký kamarádi. <laughs> <žilo>? <laughs> no, ty vole, kolikrát to jedno. No, zažili jsme z toho spolu spousty, to je pravda. No, ale my jsme byli na pivu a uh, seděli jsme a já jsem ti říkal, jako co v ulici, ptal jsem se tě, jako jak to jde. A řekl jsem ti, že na ten seriál denně kouká průměrně 800 až milion lidí. Se <coughs> zůbec zděsil v tu chvíli. Jakože <coughs> jsem viděl, že tě to vylekalo, vlastně, že do jisté míry je to nějaký jako druh zodpovědnosti, že jo? nebo vůbec si <coughs> představit, že, že tě vidí nebo že tě zná 800 až milion lidí. To je. Je to zvláštní, no, já jsem z toho byl takový fakt jako uh, překvapený. Já jsem nevěděl úplně, kolik lidí na to kouká, protože mm. já, já se jako potom na ten seriál nekoukám. No jasně. Ale, uh, ale zjistilo když jsem to řekl, tak jsem byl fakt hodně překvapený, no, protože uh, to se mi potom totiž jako by stalo, když jsem tam jako začínal, tak jsem byl nervózní z toho hodně, jako, což jsem hodně jsem s tím dlouho bojoval, že jsem byl mm. fakt nervózní, vypadávaly mi texty prostě, vypadalo to, že, jsem, že, nejsem připravený, já jsem byl připravený, jenom jsem prostě to, z toho byl jako nesvůj, prostě bylo to na mě takový moc, moc z odpovědnosti, jak říkáš právě. A měl jsem pocit, že když jsem viděl tu kameru, takže za tou kamerou je těch milion lidí jsem měl takový pocit v hlavě, že jsem si říkal prostě, no a teďka tady něco udělám a, ta, a, tam, a tam to bude nahraný a milion lidí to uvidí a byl jsem z toho úplně takový jako, uh -huh. uh, tak to už teď jako naštěstí, naštěstí nemám, no. už, už, jsem, už jsem se nějak jako tak jako toho, toho, přestal bát, ale jako jo, sleduje to hodně lidí a když nejsem v Praze, tak uh, tak mě taky dost lidí jako poznává vlastně. No. Já jsem se chtěl na to zeptat, <coughs> protože co si budem, jo? Já si pamatuju, že ty jsi kdysi byl z toho jako docela dost nervózní, když tě najednou ty lidi začaly jako poznávat, <laughs> že no. jako víš, že jedeš autobusem a ty lidi na tebe koukali, ty si věděl, proč na tebe koukají, ale pamatuju si, že jsi byl z toho tenkrát jako já takový dost nesvůj, no. Takovou schýzu jako jsem z toho měl trochu, protože jsem si říkal, že na mě všichni koukají a, a to byla pravda, jakoby, že na mě koukali, ale, ale já jsem hlavně já jsem z toho byl takový jako nervózní a když jsem někdo zeptal, jestli to jsem já, tak jsem říkal, že to nejsem já. <laughs> Se to pamatují. já jsem prostě lhal a říkal jsem, ne, to já nejsem, to je, to, je, to je, já jsem podobnej, podobný, no, to je nějak, jako z kl nějaký prostě herec, to já, to já vůbec jako, to já nejsem prostě. A z jaký, jako bylo to z toho důvodu, že ti bylo jako nepříjemný se s tím konfrontovat? No, no, já jsem to neznal prostě, je to takový zvláštní, že najednou jdeš a tak no, koukají se po tobě lidi, že protože předtím se po mně nikdo nekoukal, že No, rozumím, no. A teď najednou prostě se lidi otáčí a je to takový, Celý tak bus, jsem, je to takový metrik tak trochu. tak je? jsem z toho byl takový nesvůj no. a, a, pak se začal jsem říkat, že to nejsem já a že prostě, a že se nebudu fotit a že prostě nedám podpět. To si potil, no. A pak mě máma seřvala. Mm -hmm. Máma si mě vzala hezky do pokojíčku a řekla mi a dost, jako, ty Ty seš prostě, uh, prostě herec, Ty lidi na to koukaj, je to baví oni ti fandí v tom, že to děláš, mají to rádi a proto se s tebou chtějí vyfotit, proto se s tebou chtějí prostě chtějí mít podpis nebo proto se na tebe koukají a ty jako se musíš chovat slušně k těm lidem, protože jsou to tvoji fanoušci a ty prostě, ona mi to připomínala, jako připodobňovala k, ke Karlovi Gotovi, že prostě říkala, že on se vždycky s těmi fanouškama prostě baví, ona ho prostě milovala, prostě Karla Gota. No. Jsi takový Karel Goculice. Já jsem ne? takový Karel Goculice. Ne, ona mi říkala, že prostě že ta slušnost ano. je prostě úplně jako nejvíc a že potom ty lidi to vidí, že ten člověk je slušný <coughs> a že to taky jako prostě no je to slušný takhle se chovat hezky a ne, a ne jako dělat, že to nejsem já a, a, a jako skrývat se. Nebo ne. Já to říkám hlavně kvůli tomu, že uh, hodně lidí se potom myslí, že ty herci jsou nějakým způsobem jako namyšlený Arogantní, nebo no. arrogantní, ale ono to úplně o tom není, že jo? Ono je to fakt jako, že někdo, to, že je někdo herec, neznamená, že to není introvertní osoba a že mu není jako nepříjemný, když na něho desetkrát za den někdo huláká, že jo? No a třeba prostě. taky prostě nemá zrovna uh, úplně fajn den, jako a teď prostě něco řeší, že jo? A do toho najednou prostě... <laughs> Taková to se mi stala to, to to řeknu, no, taková, taková věc prostě v Kauflandu v Mariánských lázních, když Taký jsem nebezpečný prostě, místo, nebezpečný místo. Tak jsem, tak jsem tam byl prostě a byla tam nějaká paní, což, což je úplně nejhorší jako. mám rád ty lidi, co přijdou a řeknou, jste to vy jako a já řeknu, jo jo, jsem to já, a oni a můžeme fotku, a já řeknu, mm -hmm. jasně, určitě, prostě moc rád, jako, a když se takhle slušně zeptají, tak je to prostě úplně bomba jako. A můžu si s nima i popovídat jako o něčem. Tak, takový pár z Ostravy jsem potkal prostě který chtěli fotku a pak jsme si povídali, ptali jsme spolu třeba 20 minut prostě někde a povídali jsme si úplně o normálních věcech. A no boží, co po to by chtěli. <laughs> a ne, a byly pro, prostě slušnej, slušnej pár takový. A pak jsem byl v Mariánských lázních, kde byla prostě paní, hmm. která si stou, stoupla za, za regál a měla mobil a takhle si mě tam natáčela. Na taňačko na taňačko si taňačko. Na taňačko. A jako tak jako koukala prostě a natá, natáčela si mě. A já jsem jako na ní koukal a já jsem jako viděl. Jako <laughs> Já říkám, já vás vidím. A ona a šla pryč jako. A, a, a tak jsem si co? Tak jsem šel dál, teď něc, nevím, stojím u síru prostě a najednou zase ze zadu a zase prostě z poza jiného rohu a zase tam stojí ta paní. A říkám, já vás vidím. A ona se tak zase jako schto, že se jako schovala prostě. Tak já jsem za ní šel do té skříše prostě. A říkám, prosím vás, tak jestli se chcete se mnou vyfotit, nebo jestli si mě chcete vyfotit, tak mi to řekněte, já, já se třeba s váma vyfotím, nebo prostě to a ona, co tady na mě řvete? Vy jste nějaký arrogantní, ne? A prostě to a začala mě jako jako nevím prostě proč, jako proti boj prostě proti mně a začala na mě řvát prostě ještě. A já jsem z toho byl úplně říkám, tak byste to. jako, Prosím prostě mě netočte, nefoďte, jako tohle je prostě neslušný, jako kdybych já tady chodil a točil si vás, jako co, co, taky by vám to, teď bouchám do stolu, že? Ne, taky by vám to prostě bylo jako no. Tak tady tohle je takový prostě blbý, no. A máš fakt ještě jako nějaký třeba jako bizár, co se ti úplně stalo? Jo, mám dobrý bizáreček, no. Když byly, když byly volby prezidenta a byl ten Zeman s... S drahušem s uh, Drahoš, ne, ještě předtím, to byl ještě Zeman a uh, Karel. Karel uh, Schwarzenberg, jo. Uh -huh. Já jsem chtěl, ať to vyslovíš ty. <laughs> <laughs> Karel Schwarzenberg, tak dobrý, teď to nevyslovím, ještě se nemusím živit tím, že mluvím. Uh, no tak jsem byl prostě v nějaký hospudce, a teď prostě uh, ty lidi před tou hospodou uh, byli jako pro Karla, ale naproti na druhé straně šla nějaká parta jako chlapů, ožralých jako nevím, jestli z fotbalu šli, nebo prostě z něčeho. A ty byly jako, jako zemanovci. A řvali tam prostě jako zema nahrát prostě a tohle. A teď najednou někomu to tam nějak se nelíbilo na té straně naší a začal po nich řvát. A oni prostě se rozhodli, že nás teda jako půjdou jako, jako uklidnit si. Takže prostě přiběhli a Oni si mysleli, že jsem řval já, ale já jsem neřval vůbec nic. A on přišel za mnou typek a prostě říkal, co, vole, co, to je, pardon, co si jako o sobě myslíš? A vzal mě pod flíger a najednou říká, to jsi ty? ty hoši, to je Bruno z ulice, jako. A já úplně, co, co? A oni byli, v klidu, v klidu, dobrý, dobrý, tak to nic. Hej, každý máme nějaký názor, jako, já ti ten tvůj neberu, prostě, jo, dobrý, hoši, tak necháme toho, jako. A uklidnila se celá ta situace, protože tam prostě bylo, třeba osm chlapů na té straně a na té naší bylo třeba taky 10 lidí prostě. Mm -hmm. Takže z toho by byla úplně jako mela, já vůbec si ten nedokám představit, jako co by se dělo. Takže jsi to zachránil v podstatě. Takže o mě vzal, po... já, já, jsem se bál, že mě zmlátí, že jo. Já jsem si myslel, no tak to je konec, prostě o mě vzal pod, už a teď dostanu, teď dostanu, tečku a prostě a padnu na zem, jako já jsem ještě takovejhle, že jo, hubenej, prostě já se neperu. Už jsem dostal teda přes hubu hodněkrát, ale, <laughs> ale dal, já jsem... Dal tě někdo jako přes držku kvůli seriálu, nebo, nebo bl... To vždycky takové jako různý věci, no, ale, už, okay. ale dostal jsem, dostal jsem už hodněkrát yes. pře, přes, přes držku, no. Já jsem taky takový trošku občas bodavej, když, jo, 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 když je pozdě, když už je pozdě v noci a už jsem něco měl, tak jasný, občas jasný, jsem takový že si rád bodnu do něčeho a, a pak se mi to nevyplatí. Ne? <laughs> ale tak to se stane. Jako to. Já si pamatuju, my jsme spolu uh, byli jednou na parukářce, že půjdeme na nějakou vodní dýmku, kterou jsme v životě nekouřili, ale já jsem ji prostě dostal, tak jsme si jo, řekli, jo, jo, že si ano. dáme a přišel tam ten Rom, jestli si to pamatuješ. Ano. A z, z, co on to řval, hej, ty jsi… Jak... Ty jsi kluk z ulic. Ty jsi kluk z Ulíc, já jsem na to v koukal v, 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 tom, v, v kriminále. V kriminále. <laughs> Já se na to koukal. No, ten, ten byl nepříjemný, no, ten byl nějaký. Ten jako... už se fakt jako lepil, no. To bylo jako ty si s ním pak jako mluvil nějak rozumně, ať od, odejde, ať no. odejde, že prostě chce. on byl mít... prostě jako na drogách, že jo, prostě on, no, on byl jasný. jako svetovaný nějaký, no, no, prostě a lepil se nám jako na mě, a to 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 bylo teda fakt. A ty z toho byl, že to bylo no, fakt nějak no, no. nepří, ne, jako nepříjemná situace, že už jsme šli prostě z pryč už jsme už jsme třeba, nevím, pět minut šli jako od toho místa, kde jsme původně seděli, a on furt šel za náma, prostě, že mm -hmm. tak to bylo takový nepříjemný. Ale většinou mám jako pozitivní. Pozitivní, jasně, jasně. Zase, zase jsem právě byl na jednom zámku, mm -hmm. uh, tam uh, prováděla moje bývalá Slečna, a tam právě byli pracovníci z kriminálu, mm -hmm. a byl tam právě taky jeden Rom, což, což byl úplně tak skvělý, prostě skvělý chlap, jako skvělý. A my jsme si tam prostě povídali. A ten byl boží a ten právě taky na to koukal jako v kriminále, na ten seriál. To byl tak slušný, ale to byl fakt tak slušný, chlap. A což je vtipný, my jsme potřebovali chleba a neměli jsme ho a museli bychom pro něj jít jako dolů, prostě do vesnice nebo do yeah. města. A on se podělil prostě o ten svůj chleba, co měl, co měl z vězení, tak se podělil s náma o ten chleba. Tak to bylo hrozně takový, jako nevím, mi to přišlo hrozně hezký od něj, byl takovýhle, jako no. To je hezký, no. Ty, než jsi začal točit tu ulici, já vím, jako, že o tom občas, jako nechceš mluvit, ale uh, ty si hrál uh, v těch dvou dílech uh, Kameňáku, hmm. kdysi. A... Protože kdysi. Ty sam hrál Pepíčka, a jo. mladý jako herec tenkrát. Uh, Tomáš Lipský, kdy si hrál toho Pepíčka prostě v těch prvních dvou dílech, nebo třech. Třech, ne? myslím. Jo, třech. Mhm. Stávalo se ti to, že si, že si ty lidi mysleli, že seš to ty v těch původních uh, dílech. Jakože... No, že viděli jako vlastně, že si mysleli, že si, že ten klučina, co byl v těch prvních třech dílech... Jo, a některý lidi si to mysleli, no. Jo, jo, jo. Některý jo, ale jakoby asi bylo poznat, že jsem jako někdo jiný, nevím. Ale stalo se mi to, že se, že, se mě, mě ptali. A teď se mi taky občas stane, že si jako, že si na mě někdo vzpomene právě kvůli kameňáku. Jako no. Mm -hmm. no ale ty, ty jsi si točil, on byl pak nějaký ten vánoční kameňák nebo něco a tam dělal zase F.A. Brabec, což bylo asi fajn se s ním potkat, ne? Jo, s ním se, to bylo fajn, no, se s ním potkat. Ne, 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 nevím úplně, jako ten výsledek, jako... Hele, tak jako... Nejsem úplně s tím spokojený, no. Ale byl to můj první film, Kameňák 4, mm -hmm. no. Takže jsem, když jsem byl na konzervatoři, nevím, ve druháku nebo něco, tak jsem měl fakt velkou radost, že jako budu něco točit, že jo? protože to, je, to, jsem, to jsem fakt jako si přál, že jo. Navíc já si myslím, že bylo super, že jsem tam byl s Vincentem Navrátilem, ne? K no k právě no, to, je no, že to, prostě nejlepší, že jsme tam byli spolu, že jsme, já jsem s Vincentem Navrátilem nejvíc, nejvíc točil zatím. No jasně, jasně, S ním jsem hrál asi úplně nejvíc. No. A ale se hraje se mi s ním prostě strašně dobře jako já už vím jak, jak on bude reagovat vím jo, jo, jo. Jak, jak už vím prostě vím co můžu použít a on jak mi jako zareaguje a to je prostě to je super jako no, hrozně dobře, dobře se mi s ním hraje. Hmm, hmm. S ním, to ještě proberem, protože ty s ním jako neustále nějak jako spolupracuješ na těch jeho projektech. Jo. No a hele, pojďme se ještě přesunout k takovému jako palčivému tématu, a to jsou ty castingy. No. Mě by zajímalo jako jak to bereš, nebo jak se ti na ně chodí, je to pro tebe nepříjemný, nebo už to bereš jako součást toho povolání? On je rozdíl taky na co jdeš, že jo? Jestli jdeš no. na seriál, nebo jestli jdeš na nějakou reklamu. Hele, jako, já jsem byl takový, že jsem furt jako byl z toho takový jako nervózní, nesvůj, ale um, teď s mojí slečnou, mm -hmm. uh, Lucí, tak uh, jsme se o tom bavili, ona je herečka taky právě, a a ona mě vlastně jako řekla k tomu jako nějakou jako poznámku, která mi jako hrozně jako pomohla, že, prostě, že, že tam jdeš na ten casting, jako bys šel na první natáčecí den toho projektu. Jasně. Že tam máš jít s tímhle tím pocit jako takhle. A že hlavně jako se na to opravdu jako připravit, najít si tu svoji postavu a nabídnout to, jak si já myslím, že by to mohlo být, že jo. A vlastně pak už je to jenom na nich. Jako. A vlastně z toho nemít stres, jako, že tam musím teď něco, něco udělat. Prostě ne, udělám to za sebe, udělám to, co, co nejlíp si, si, myslím, takže tam půjdu uh, s vědomím toho, že, že, jsem tu práci nad tím udělal, takže nebudu nervózní z toho, že tam jdu, protože, protože to nemá stejně smysl. Jako, kdybych šel na natáčení ulice že a byl bych zase nervózní, tak, tak taky nic nenatočím. Prostě, no. Takže člověk jako musí, věřit tomu, že si to dobře připravil a udělat to. No a pak samozřejmě jsou ještě tak ty, že jo, ty, že si to musíš natočit jako doma, tak to... to ty, to, self, -tape, ty no? self tape a to prostě Ale jako někomu to vyhovuje, ale mně to přijde prostě takový... Mně to nějak nevím, no, mně to prostě vadí, že, nebo nevím, no. Ne, ne, nenajel jsem na to ještě, ale, ale mám v plánu mám v plánu teďka zase udělat nové fotky a, a, rozeslat to jako do Jasně. castingovek. A a mám v plánu právě si koupit nějaký jako to světlo a tohle a ten ten držák prostě a budu, budu to taky dělat no a že jsem viděl jak to dělá ta moje Lu Lucie a, a ona to ona si najela na takový systém a, a, a jako umí to dělat fakt dobře no. a vlastně, že to nemusí být taková jako yes. bolest prostě to to natočit, no. Jenom se prostě člověk musí dobře připravit a, a vědět prostě, no, jak to udělat, protože já jsem ani nevěděl, kam se mám stoupnout, prostě jaký světlo nebo Jasně. jak co, a co to a prostě nevím, no, je to takový. Dělal se někdy nějaké jako Bizár casting na nějakou reklamu, jakože to bylo fakt jako, že jsi říkal, že chceš prostě pryč od tam a To se často stává, že jo, tak jako. Já jsem, já, jsem to, já jsem to nedělal, ale náš kamarád Dan, Dan Krečmar, no. který, který je vlastně člen kapely Strohskop, hmm. kterou, kterou máme to s Martinem Zahalkou, no? jo, jo. tak a taky hraje se mnou v divadle pod, pod Palmovkou, pod Palmovkou. Hmm. Uh, tak on byl na casting na nějaký mekáč jako. A uh, bylo tam bylo tam Uh, jakože nějaký, nějaký, jméno, prostě týpka a že uh, ráno vstane a je prostě v posteli, kde jsou všude uh, burgery prostě na, na tom, tom. A pak, se, pak, si vezme ponožky, na kterých jsou burgery, vezme si kalhoty, na kterých jsou burgery, vezme si košily, na kterých jsou burgery, uh, pak si vezme sako, že jo, na kterých jsou burgery a jeho první věta je, miluju burgery. prostě, <laughs> tak to už jsme si říkali jako prostě, že to je fakt bizár a ještě to by točili jako nějaký studenti prostě, Jasně. oni to tak využívají toho, jako zneužívají toho, že prostě to, to točí studenti a pak si je to samozřejmě za málo peněz a oni tím prostě, oni tu reklamu mají, ale udělají, udělají prostě udělají za málo peněz, no. a, a, to jako, to, to bych, to, to bych fakt nechtěl nic, to se tak točit. Chápu, chápu. Nevím, to bych se fakt jako styděl, že miluju burgery. No jo. Hele, a co to divadlo pod Palmovkou? Ty jsi tam teď nastoupil do Angažma, to je vlastně teď takový jako tvůj nejaktuálnější bod zlomu, si myslím. Jo. Pracovní. No. Uh, jak se ti tam existuje, jaký to je vlastně jako nastoupit do toho systému, ty jsi hostoval jako v těch divadlech, ale jaký to je vlastně nastoupit do toho systému toho angažma, no, že vlastně jako hraješ pravidelně už. No, je to, je to fajn, no, mě to hrozně baví, jako, no. Zjišťuju, že, že jsem jako hrozně takový nešťastný, když třeba v jednom týdnu nehraju, mm -hmm. tak, tak, tak už se hrozně těším na to, až budu zase, jako, hrát, ale je to teda je to práce, no, to jsem, to jako... Nečekal jsem, jaká je tam vlastně makačka, jako, no. jsem, jsem nevím, no. A tak kolegy máš dobrý, Kolegy neví? mám právě jako super, prostě, a, a, teď jsme dělali, teď jsem dělal hodně toho Shakespearea, no, tak, tak to je takový, že mě to vlastně i taky baví, jo, taky mě baví Shakespeare, ale chtěl bych teďka si zkusit jako něco, co by bylo víc takového jako, z dnešní doby třeba, nebo mm -hmm. reálnějšího, nebo třeba víc jako pokroucenýho, protože mám rád takový pokroucený mm -hmm. příběhy prostě a, a něco víc v, v úvozovkách jako cool, nebo jak těch, Ne, jak to, rozumím, no. Jak to říct? A na co bys pozval diváky třeba, teda až jako dejme tomu v září, jo, protože Já bych pozval diváky, já tam mám teda alternaci, takže ne vždycky v tom hraju, ale, jo, já tam vlastně dvě alternace, ale hrajeme Skrocení zlé ženy, v divadle pod Palmovkou já hraju Kateřinu a tam mám vlastně docela velkou plochu, jako, že jo? takže tam tam se jako dá něco, něco zahrát. A já jsem to zasko zaskočil za, je za jednoho herce, za, za Jakuba Albrechta, který prostě měl nějaké zdravotní problémy, tak nemohl hrát. A teď už je zpátky zase, takže to máme na alternaci. na alternaci znamená, jako, že se v té roli střídáme Vždy. oba dva. A já jsem ještě dostal jednu roli v tom představení, což je sluha Grumio a a když nehraju Kateřinu, tak hraju Grumia, ale občas se stane, že nehraju ani, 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 jedno, protože tam máme ještě alternaci na toho Grumia s jedním klukem z Liberce. Tak na to bych pozval diváky, myslím si, že to je jako... Mhm. Že to je takový vtipný. Jo, jo. Já a, si myslím, že to je no. dobrý, že tam seš, protože ty se tam vlastně potkali, měli jste tam zahraniční režisérku, že jo, což vlastně je taky jako dobrá zkušenost v tom, že si člověk, <laughs> jasný, zkusí si prostě, jaká je bariéra mezi tím jazykem, a jak se porozumíte, teda... jasný. No. A ty ještě hraješ, jak jsem mluvil o tom Vincentovi Navrátilovi, že spolu spolupracujete, tak vy vlastně máte tu stand-up show na té Broadway, mm -hmm. že jo, to je komikaze. A to tě baví jak? Já jsem slyšel, že je to mega vtipný, teda. To mě baví jako nejvíc, no, úplně. Jo. To mě teď, já, jsem, já jsem se toho bál, protože jsem si říkal, jako aby to nebyla partička, aby jsme prostě mm -hmm. nebyli jak divadlo mír, prostě, aby jsme nebyli jako trapný, tak jsem z toho byl takový jako, protože, že jo, to ta je improvizace, takže ty vůbec jako no, nevíš, co tam bude, prostě, mm -hmm. že? Ale my jsme jako na tu improvizaci trénovali a zkoušeli jsme mm -hmm. intenzivně, třeba měsíc a půl. Že jsme fakt se scházeli, a furt jsme improvizovali a zjišťovali jsme, jak fungují ty, jak se s tím dá pracovat? No? Že ono to má své zákonitosti, i ta, i ta improvizace a jak fungují různé hry a co vlastně použít spíš a co jako nepoužívat. A že nejdůležitější je, což je prostě strašně krásný, poslouchat toho druhého. Yep. Ale jako, že mi to dalo i do života, že vlastně jako, že, že opravdu nejdál dojdeš s tím, když budeš toho člověka poslouchat. Ještě to neumím úplně vždycky použít, ale, ale, ale to je super, když, když, fakt jako posloucháš to, co říká a hmm. on ti řekne jakoukoliv blbost, tak právě tu blbost nehodit do koše, ale tu vzít a začít se snažit v ní najít nějakou logiku, proč tam je. Jako. A to potom je ten příběh vždycky jako vtipný, vždycky to vyjde. Jako. Já to si navzájem na schvály občas? <laughs> Hele, ani nemoc. moc. Asi, hmm. asi, si spíš jako jdeme, jdeme jako na ruku, ale tak ono prostě občas z tebe něco vylej, vylítne, že jo? No. A ty prostě vůbec nevíš, co no, s tím vlastně. teď a teď tě musí třeba zachránit ten druhý, A je to jako strašně zábavný a svobodný. A je to prostě... Mm. Baví mě to hodně. Hodně mě to baví, no. Mm. No jak to vlastně uh, máš jako... Nechci se asi ptát, jako co preferuješ víc, ale... Mm. Tam se jako na natáčení versus to divadlo. Jako ono má každý, nebo každý, každá ta věc je jako v podstatě jako rozdílná disciplína, ale jako stává se ti, že mýváš někdy období, kdy u tebe převažuje, že tě spíš baví to natáčení, pak se to zase přeléje na to divadlo. Hmm. Hele, teď jsem to měl, já jsem to měl hodně dlouho takže mě fakt jako hodně bavilo to, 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 to divadlo, mm -hmm. ale teďka... Um, Teď jsem si, jak právě točíme s tou Eliškou, tak mě to začalo prostě bavit, protože jo. prostě je super herečka jako a máme taky zajímavou zajímo, prostě jako teďka linku, ono je, on je to tak, že jako chvilku jako v té ulici linku nějakou mám a chvilku jako nějakou linku jako nemám, že jsem prostě v podstatě jenom tam jako za bratra nebo prostě v kůlně pracuju jako barman, že jo no, a, vlastně, mě... a vlastně se toho moc jako neděje jako a dělám jenom prostě Nosím opravdu jenom prostě kafe a říkám, co si dáte, a jo, tak se mějte hezky a tohle. Tak to mě jako moc nebaví. Ale teďka když mám tu linku, tak, tak teď momentálně mě ta ulice baví hodně. Baví mě asi trochu ještě víc než divadlo, divadlo teďka. Mm -hmm. a, a baví mě ta komikaze. No. To, tak, to, protože ta svoboda je prostě strašně strašně jako osvobozující. No no. Prostě když člověk. Ví, že tam je za sebe i, což taky jakoby, je zajímavá disciplína, protože v divadle nejsi za sebe, že jo, ale tady v tomto představení jsme za sebe jako my herci a právě vytváříme prostě jako něco samozřejmě postavy jiný, ale jsme tam za sebe a je to prostě taky zajímavá disciplína, že jako. A děláš to s kamarády. A dělám to že jo? s kamarádama, no, a že se přijdou podívat jako lidi na nás. Že to, že to je jako fajn, že to, že nepřijdou jako na postavu nebo, se, ne, ne, nebo na titul, že přijdou kvůli tomu, mm -hmm. že jakoby asi nás nějakým způsobem podporují nebo nás mají rádi, že jo. Tak to, to, to je prostě hlavně je to srandáno. Jo, jo, jo. Já, já mám rád zábavu udělat. Ale uh, jak to máš uh, s, jako dejme tomu, s nějakou jako průbojností a v tom, že to herecké hmm. prostředí funguje jako tak, že se lidi jako tak jako nenápadně jako porovnávaj, nebo máš pocit, že ti občas neřekne jako kolega nějakou jako pravdu, nebo mm -hmm. máš pocit, že... Za... Jo, jako jak to prožíváš? Jako vyrovnal se s tím, že už ti je to prostě jedno, nebo občas jako míváš nějaké jako... Víš, co tě myslím? No... Mm. Jako... Mm, já nevím, no. no. Já jsem jako takhle, no. Já, se, já, neumím být moc jako průbojnej, no. Mm -hmm. Učím se to. Učím se být průbojnej, ale, ale jakoby ne, nejde, není to z mýho, m, na, na, z přirozen, jako z mojí přirozenosti, no. Jasně. Ale jako musí, musí, člověk jako mít nějaký mantinely, musí prostě člověk ukázat, že třeba jde, nevím, za nějakou cenu a že prostě pod ní třeba nepůjde, mm -hmm, aby mm. prostě, aby jako, mm, ono to je taky důležité, jako my si tím taky potřebujeme vydělat peníze, že jo? a oni potom třeba ti chtějí prostě dát za natáčecí den prostě fakt jako málo peněz a ty víš, že prostě kolegové mají třeba jako jiný peníze, tak je potom prostě jako hodně důležité jako si tu pusu jako otevřít, no, a ukázat, že jako ukázat svoji cenu, no, že já jsem tady prostě a pracuji za, te, za těhle těch podmínek a tak, no. A tady tohleto, s těma jinýma hercema, no, nevím, no, tak jako je to takový prostředí prostě, no. Jasně. Je to, ale jako, to ať chceš nebo nechceš, tak občas prostě si řekneš, jo, ty ten to hraje prostě fakt dobře a ten, ty to hraje jako méně dobře, mm, no. Mm. Ale, ale jako je to takový, no, já to sám to nechci dělat, ale tak jako stane se mi to v hlavě, mm -hmm. jako stane se mi to, že si říkám, ty, ten to třeba dneska zahrál výborně, anebo prostě ty, tak ten to zahrál dneska fakt jako. Jasně. To no. Ale jako neříkám to těm lidem, nebo nemám to, nemám to zapotřebí, jim to jako v meta do, jako do obličeje, že jako. Jasně, rozumím. jsi špatný dneska, nebo. Ale když je někdo dobrý, tak, tak, si myslím, že je fakt jako i dobrý pro to herecký sebevědomí, protože to je důležitý, protože když jako herec nemá sebevědomí, tak, tak je to prostě blbý, no. hmm. Protože se nevěří a nevěří tomu, co dělá a pak je, pak, je, pak je prostě, tak to nemůže být dobrý, no. Takže vždycky, když jako někdo hraje dobře, tak jdu a, a chválím ty lidi, no. Teďka jsem, jsem na to zapomněl, zrovna jsem chtěl pochválit Hinka Tajovskýho z Jamu, teďka studenta, tak on zaskakoval bez rukým za Tomáše Dianišku a dělal to prostě, Byl to fakt výborně jako. Ale on musel jít do Brna, protože právě jel zpátky na školu a já jsem za ním chtěl jít a říct mu, jako pochválit ho, že byl fakt jako dobrý. Ale nestihnul jsem to, tak možná se to třeba dozví takhle. Jo, jo, tak já, mu to, já, mu to, napíšu ještě asi. Ne, to je... Ptal jsem se vlastně na to porovnávání i v tom, v tom slova smyslu, co se týká těch peněz, jo? že pokud jako prostě herec, kterýho Třeba dejme tomu, někdo jako nezastupuje, a ten mm. člověk, který řeší ty peníze za tebe, je ten, co tě zastupuje. A musí si to nastavovat sám, tak je to samozřejmě asi složitý vědě. Ale no, ale jako vlastně to není. No. Já teďka, v, jak jsem s tou lidskou, tak prostě ona dělala i absolventskou absolvent, práci mm -hmm. na konzervatoři v šestém ročníku, tak dělala právě o tom, jako o těch smlouvách a o tom zastupování a o tom, jako jak. jak jak tady tyhle ty věci fungují, a vlastně nějaká herecká etika, ona to dělala práci, takže to vlastně docela často řešíme, a ona mi v tom docela jako otvírá oči, že prostě že říká, no ale počkej, ale to si teď jako musí říct, tady jako, jako ne ne to být, potom to udělají znova, prostě víš, třeba jako že jsou nějaký jako, za něco peníze jo, a za něco peníze ne, prostě a. a a jak, jak, jaká částka a tohle, tak mi jako říká prostě, uh, to se jako nestyd. Prostě, protože já se stydím jako třeba něco říct, vlastně, nebo když třeba s něčím trochu nesouhlasím, tak, tak si to jako nechám pro sebe. A ono to vlastně jako není úplně dobrý, no. Takže by jako by měl, mělo by to tak být. A hlavně, když uh, já budu nastavovat nějaký limity, tak tím nastavuju limity i pro další herce, třeba začínající mladý, nebo to, nebo pro, pro ostatní, aby to tady nějak fungovalo, že Protože když prostě budeme chodit my tady herci pod cenu, no tak, tak potom ty, ty, peníze samozřejmě za to budou menší, že jo? Celkově. Což to teďka se stalo s těma reklamama nějak, nevím. No, nevím, z jakého důvodu se to stalo, ale možná právě proto, že... Prostě, influence říká. Že influenceři. prostě a chodí, chodí za... za za málo peněz a udělají to prostě, no tak, tak potom oni samozřejmě se vezmou toho člověka, že jo, co to udělá za málo peněz, no. Což je velká škoda. Já no, já když se vzpomenu na covid, tak si pamatuju, že ty měl občas jako fakt bizár brigády. Co ty jsi vlastně všechno dělal za tu dobu? Já roku? jsem, uh, jako ještě před covidem jsem taky dělal nějaký brigády. Jo, to je pravda, no. Ale jsem uh, dělal, trhal jsem lístky na Jatkách 78, takové divadlo. A pak jsem pracoval v Bystru 8, tam mě vyrazili, protože jsem nepřišel jeden den. Ale ty jsi mi říkal, že tam něco i spadlo, ne? Ten krv. jo, já jsem hlavně mě to strašně ne, jako nebavilo. Ale ty prostě. se snažil, já si to pamatuju. Ale já jsem se fakt jsem se snažil, mm. ale prostě mě to tak nebavilo. Hlavně mě nešlo mít takový to, dobrý den, co si dáte. Jo. <laughs> Protože jsem byl prostě úplně jako naštvaný, že tam jsem? Musel jsem dávat věci domičky, prostě. A teď je jak fakt jako. No, to je hrůza. Furt, no, je to hrůza. Já vím, no, já vím prostě, ale Précha. bylo strašně to štvalo. Takže to jsem to. Pak jsem pracoval na kluzišti. A to jsem měl rád si pamatuju. To jsem miloval pracovat na kluzišti. Pak jsem chvilku, jsem pracoval dva dny přesně, vlastně. pak jsem zdrhnul. Jsem pracoval, jsem půjčoval šlapadla já mám totiž rád takový ty kolotočářský práce, jakoby. mě by bavilo Je to... jakoby, pracovat prostě třeba někde jako na nějakým, uh, nevím, jak si, si střílíš pistolí, Poutina, na té poutě, no, střílíš pistolí do těch prostě uh, papírových květinek, tak to mě třeba prostě bavilo. A vždycky jsem tam uh, vzal tu rolbu na tom, uh, Kluziště. Na tom kluzišti. a Říkal jsem do mikrofonu, jsem vždycky říkal, dobrý den dámy a pánové, vítáme vás na nejkrásnější ledové ploše ve střední Evropě. Poprosím vás, za pět minut budu muset vět na ledovou plochu rolbou, tak prosím, abyste plochu opustili. Poznal tě někdo, jako, když se dělal tu brigádu jako ze seriálu? Že se jo, jo, té, se asi jo, ano. Ale bylo to super, měl pohodu, mm. jsem měl pohodu, jsem měl svůj tam takový ten, já nevím, kontejner, prostě takový to, jak víš, co <laughs> jo, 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 A tam jsem prostě seděl, půčoval jsem brusle, bral jsem peniauze a chodil jsem, jezdil jsem s rolbou a to mě teda hodně bavilo. Já jako, no. si pamatuju vždycky, jak jsi přišel a říkal si, a obleba. Obleba, Obleva. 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 <laughs> Obleva, no. Obleva. Jo, a hlavně si pamatuju, že, jsem, že mi fakt záleželo na tom, aby byl, aby byl ten let jako jo, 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 fakt pěkný. To mi udělalo radost vždycky. <laughs> Hele, uh, ty máš tu kapelu, Strohoskop se jmenujete. Strohoskop. Jak, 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 vy to máte pojmenovaný, že jste devítihlavá hlavá sáň? Devíti, devíti hlavá uh, funková sáň, no, nebo něco takového. Já okay. nevím, počkej, jak to máme. Teďka, okay. Já, okay. To okay. Ale je nás prostě devět, uh, jsme funk, a jsme takový JAR R z JAR chudých. Tak o toho sobě s radostí říkáme. A teď to nedávno říkala naše kamarádka Romanovi Holímu, tak ten to vůbec nevěděl, ale začal nasledovat na Instagramu. Fakt, teďka... jo, tak jo, to je úspěchné. To je, je super. Mám, mám z toho radost. My jsme to pouštěli jako tu hudbu, ale on prostě no. asi nějak vůbec nevěděl. Že? A tak teďka už asi ví, že to. to a, a... Vy jste měli křest? Měli jsme křest prvního čtvrtý uh, udělali jsme album, který se jmenuje Zrození něhy. Mm -hmm a tam je pět písníček hmm. a uh, pracujeme na tom nevím, už třeba dva, dva roky. Dva roky už ta kapela nějakým způsobem funguje a teď myslím, že už dobře se sehráli a že už, to jako, že už to jako funguje jako dobře, takže bych byl rád, kdyby samozřejmě nějaký uh, lidi přišli na koncert, protože to je moje věc, kterou fakt uh, miluju. A ty tam hraješ na kytaru a zpíváš vlastně? Víc? Jo, kytara, já, jak to tam, kytara, zpěv, lomeno, rap. Jo, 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 A texty, psání textů. Jasně. No, a jak to vidíš jako do budoucna? Chceš, nebo chcete se tím živit třeba později, nebo je to, nebo zatím to berete jako koníček? Nebo... Hele, teď jsme právě rozjeli docela že jo, takovou válku s předtím před tím křestem. My hmm. jsme si říkali, jo, a musíme, musíme to udělat velký a prostě, a to. A teď jsme to, od toho trochu jako odešli tady od tohohle toho velko formátu. velko, formátu. že prostě jako budem velký a budem s tím dělávat velký peníze jako a tohle. My jsme měli jaký jako sny, že? A my jsme si založili kapelu, a jsme vůbec nevěděli, jak to funguje, že vůbec jsme nevěděli, jak se točí klipy, vůbec jsme nevěděli, jak se pracuje ve studiu, že jo, prostě vůbec jsme, ne, já, já, neumím, noty prostě, jo. A... ale umíš, když jsme No, ne, neumím, ale... neumím, neumím, Ale, ale prostě, teď jsem se trošku ztratil. Ne, že vlastně že ta kapela, dejme tomu, si říkal vlastně, že zatím je to v podstatě koníček. Je to, kapela. je to koníček jo. a teďka právě jsme se rozhodli, že, jako, že na to nebudeme tlačit. Jo. A vlastně, jak jsme na to přestali tlačit, tak nám najednou začali volat jako lidi, hele, nezahrajte nám tady na koncertě. Včera jsme vlastně domluvili, jsme hráli v Plzni, tak jsme domluvili rovnou, rovnou koncert prostě za, za penízky. Uh, což, je, což je fajn. To je super. A že to jsme taky jako, ne vždycky jako měli, že jo? jsme to spíš organizovali sami, ale je, je dobrý, když uh, právě si nás někdo pozve a je to v organizaci někoho jiného, že nemusíme mm. řešit všechny ty věci. No, takže jako se to rozjelo. Teď budeme hrát na povaleči 5.7. a pak budeme hrát na střelečáku, vlastně uh, tam uh, budeme hrát zadarmo, tam se tam se hraje zadarmo, tak tam se taky můžou lidi přijít podívat na koncert, jestli jsou třeba z Prahy. To je skvělý. Když jsi říkal, je AR zvyše jadům dnes, jako aktuálně, kdy ten podcast jako natáčíme. 16.6. Uh, ano, ano, dneska. Vyšla nová deska, co na to říkáš, baví tě to mě extrémně? Je to, je to bomba, je to masakr, strašně mě to baví, strašně. Jako já jsem včera, my jsme měli ten koncert a pak jsme přišli domů do takového v úvozovkách improvizovaného studia Martina Zahálky mladšího v Plzni, co má ale má bedny, že jo, prostě pořádný, takže jsme si to pustili na těch pořádných bednách a prostě jsme, no nevím kolikrát jsme to slyšeli, asi dvakrát jsme to slyšeli, Jasně. to celý to album, takže jsme tam seděli, že jo, prostě nevím, jak dlouho. Je to super, miluju, Jezus Kristus neexistus. Skvělý. Poslechněte si, super. Jo, jo, já jsem to slyšel, jak se mi to moc, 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 moc líbí. My máme rádi funk, no, prostě, jsme jo, funky. Járo, jo, jo. já si myslím, že to jako většina lidí neví, Uh, ty seš napůl ukrajinec, že jo? Maminka je ukrajinka. Ano, ukrajinka. Uh... A táta je Čech. Jo. A ty jsi z tý, uh, té podkarpatská Rus? Ano. Jo. Uh... Hele, jak ty to vnímáš, co se v té poslední době jako děje, jako... Nebo hmm. takhle dotýká se tě to, když teď třeba nedávno byla ta kauza s tou holčičkou na té základce, že někdo flusil do ksichtu, nebo, jo, jo, jo. nebo ta IKEA, to jako, jsem, to jsem viděl, no. že už to přechází do takových bizarností. Takhle, uh, zajímá mě spíš, jako rozčiluje tě to, nebo... Uh, Hele, tebe? jako takhle, no. Byl jsem pod palmovkou, šel jsem do divadla mm -hmm. a teď tam prostě byl jako nějaký chlap, který prostě jen tak vyřvával prostě že jako ať, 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 chcípnou Ukrajinci prostě tohle jako, a tak to se mi jako rozevírala kudla v kapse, no, jako, že jsem měl fakt chuť, jsem, jsem, měl fakt, to nemám moc v životě, měl chuť a dát tu pěstí, jako no. mm. Ale já jsem viděl, že bych to jako, nezvlád, jako že bych to nedal, že prostě by to, smysl, nemělo tom, smysl, to, bych to nemělo smysl, ale vlastně to fakt nemá cenu, jako řešit nic agresí, Hmm. To, to, je přesně jako ono, to jsou i ty rusové, že, že, prostě uh, to řeší agresivním způsobem a, se, a jako dotýká se mě to, no, když, uh, když byl první den, co, co, byla, co začala válka, tak, uh, tak to jsem teda opravdu jako ještě několik dní potom jsem brečel, na no, furt prostě. hmm. Mě to tak uh, mě to moc smrzelo, prostě. Tam jde spíš jako, ať má názor každý, jaký chce, mě tam spíš vadí jako ten radikalismus. Jo? No, no, ono volej, taky, že jo, pomáháme, pomáháme no. a najednou ne, už nepomáháme, už, už běžte pryč, že jo. A tékovi, prostě. roušky a potom Já vím, to rozumíš, a pak už, jo? no. Úplně vlastně, prostě, úplně prostě, stejný schéma. Je to tak vždycky, no. mm -hmm. Ale prostě mrzí mě to a jediný, jak se mě to, jako, mě se to osobně, jsem, jakoby, mojí osoby teď, že jo, protože mm -hmm. jsem tady, tak jsem to nedotýká, jako no, v uvozovkách, Ale... Um, naštěstí mojí rodiny taky ne, protože uh, tam máme, oni jsou pod, pod, pod Karpatský Rusy a ta, oblast je, docela a ta safe, oblast je právě safe, takže jako je to bezpečný tam, což je dobře, ale a dvě sestřenice přijeli, přijeli do Mariánských lázní za rodičem a právě a bydlí tam, ale jinak zbytek prostě můj strejda třeba, že jo, tak to je prostě lesník jako chlapek hora, to prostě on, kdyby tam to vojsko prostě dotáhlo až tam, tak on tam prostě bude stát a ze svého domu prostě neodejde. No. Mm -hmm. Prostě oni jsou taky hrdí ty ukrajinci a prostě. Takže jako no, takže toho se třeba bojím. A taky samozřejmě prostě umírá jako kamarádi. Třeba mým mým seřenicím, sestřenic, že jo prostě, hmm, hmm. mladí kluci. Prostě furt. Každý den prostě vidím nějaký, že někdo zazdílí prostě tě, těch co, lidí, co znám na Ukrajině. Tak zazdílí prostě, že třeba umřel syn prostě nějaký paní nebo že prostě umřel prostě bratranec, prostě mladý kluk, prostě a. a a to se děje jako docela často, no. tak to je potom takový, jako, že mě to fakt mrzí, no. To chápu. kvůli takovýhle... A když, když otočím umírají ještě, lidi prostě, ne? Když otočím list ohledně té války, tak já vím, že ty tam jezdil na Svadby, svatby. No, jakože většinou na takový nějaký, no, jako nějaký, jako setkání. oslavy, setkání, prostě, jako no. Ale jak jsi mi o tom povídal, to bylo velký jako mecheche, to, to, je to, velký mecheche, Jak no. to probíhá taková jako ukrajinská svatba. To je hodně hustý, no, to prostě se, to je jako, teď už jsou takový ty modernější svatby, že to je třeba jako v nějakém tom prostoru, který si jako oni pronajmou, ale byl jsem na, na takový ty původní ukrajinský svatby a to je, že prostě normálně, vzadu na zahradě no. prostě postaví ze všeho možného, co mají, tak prostě udělají jako obří prostě jako sál, prostě tam jsou dřeva, prostě nějaký igelity prostě. <laughs> okay. a je to, a udělají z toho prostě takový stan jako prostě a to jsme dělali se strejdou právě, o kterým jsem mluvil. A tam je mecheche, jo. A tam je potom velký mecheche, ale tam může jít přijít v každej, kdokoliv, z té celé vesnice. Takže tam prostě přijde na jednou třeba 300 lidí. A teď ani, ani ty lidi, co tam tu svatbu jako mají, tak ani neví, co to je za lidi. Ani je třeba neznají úplně prostě, ale někdo se dozví, že tam je svatba a prostě všichni, co přijdou, tak si musí dát jídlo, musí se prostě o ně postarat jako a, a je to neuvěřitelná kalba jako. Okay, a Já trvá jsem... to jako víc, je to víc dní za sebou? No to... Jo, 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 je to třeba tři dny, no, to, to to, takhle tři dny jako se No, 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 Slaví. Potom, se, to, potom se, chodí na správky, že jo, správky. To je co? No, že se jdeš spravit další jo, den. Jo, takhle, takže v tom jedeš tři dny. Takže to v tom jste? jedeš prostě, a hlavně jsem tam byl, že jo, a teď prostě před snídení, a, teta moje. Prostě mi dala panáka velkýho, a tam si písiť hram, písiť hram, to je jako, ne 0,4, ale 0,5. Jo, panák velký ne jakom tady máme ten největší, že? Mm. tak ještě větší. A ona mi ho dala a řekla mi, že před snídaní to mám vypít. A já úplně, no já, já ale, ale, já nebudu pít před snídaní. A ona, ne, věř mi, dej si před snídaní a pak si dáš jídlo a pak ti bude dobře. A já co? Takže jsme prostě kalili s mámou, to se mi jsme kalili s mámou před snídaní prostě na Ukrajině. Ale není to jako jenom o tom. Jako jasně, samozřejmě. tak je to jako součástí kultury. Je to, že... Ale jako, jasně no, jako, Oslava je tam jako mm -hmm. důležitá jako věc, no. a hlavně jsou hrozně jako všichni pohostinní. Srdeční. prostě srdečný, kamkoliv přijdeš, tak jsou prostě strašně hodný obejmou tě úplně hned, tě berou prostě jako za svýho, je prostě plný stůl jídla jako a, musí, a, musí, se tam prostě sedět jako a povídá se a je to strašně, oni jsou hrozně vtipný hlavně. Já mám hrozně rád ukrajinský jako humor mm -hmm. a je to, je to, strašná jako zábava, oni si furt dělají ze sebe takový, takový srandy prostě. Je to, je to, tam hrozně příjemný a je tam teda taková hodně zajímavá energie na Ukrajině, taková fakt jako je to tam nějak to tam tak jako, nevím jak to říct, jako vybruje to tam. Je to mm -hmm, taký mm -hmm. jako, ek, jako ne extrémní, ale intenzivní. Intenzivní. Intenzivní mm -hmm. tam být A mozeská příroda. Výrodina, nebo samozřejmě asi ví, co děláš, nebo čím se živíš, ale ukazovali jste jim někdy třeba nějakou ukázku jako ze seriálu, nebo z divadla, něčeho? To jo, vůbec nevím vlastně, no. jako. Oni ví, že jsem herec, ale jako já nevím, jestli viděli někdy nějaký díl něčeho, nebo fakt vůbec ne, netu, netuším. Okay. A kdy jsi tam byl naposledy? No. Asi před tou válkou, no? To už bude, no. Čtyři roky třeba. Čtyři roky. Mhm. A... Já bylo ještě před covidem nějak. Já teďka si nejsem jistý, kdy přesně. To bylo 19, ne? No, teď... no tak pět let třeba asi. Mhm. Před pěti lety. No, už, je to, už je to dlouho, co jsem tam nebyl. No. Chtěli jsme tam... Máma tam chtěla teď ale já jsem jí prosil, ať tam teď nejezdí. no, no jasně. A když, tam, když ty jsi tam jezdil i v dětství, ne? Jo, jo, jo. Co si vybavíš z toho dětství, jako z té Ukrajiny? Jako, můžou to být klidně nějaké <laughs> střípky si reální, Střípky, uh, Že jsem se strašně bál v těch, uh, v těch domečcích. Uh -huh. uh, nechtěl jsem fakt chodit na ten záchod, který je venku prostě. Oni, oni tam fakt měli prostě, Aha. oni měli, měli boudu jako a já jsem fakt tam prostě jako nechtěl. Ne? To jsem prostě byl z toho hodně nesvůj. A taky si vzpomínám na to, že jsem tam jednou polknul mouchu, když jsem běžel okolo řeky. <laughs> jsem tam prostě blbnul a spolknul jsem mouchu, tak to je taková, nevím, proč si to zrovna pamatuju tohle, ale uh, to je taková vzpomínka. No. A na to, že tam je fakt ta intenzivní energie, já nevím, jak to říct, že prostě tam, tam to je prostě takový nějaký, já jsem se tam hrozně vlastně jako, když jsem byl malý, tak jsem se to hrozně bál, mm -hmm. tam je to takový magický v něčem, já nevím, jak to popsat prostě, no. A teď už se tam nebojím, no. A co se týká nějakých projektů, ty nedělal si nějakou ukrajinskou pohádku? Nebavili jsme se jo, o tom? Jo, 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 dělal jsem, když, zač, když to začalo, tak, tak, jsme, tak jsem namlouval uh, takovou uh, ukrajinskou pohádku právě. A Já jako jsem sice na půl Ukrajinec, jako rozumím ukrajinštině, ale hmm. že bych byl jako extra, jako, že bych uměl mluvit, tak to až tolik ne. Ale Máma mi s tím pomohla, takže jsem jsme jsme to měli. Já jsem měl prostě nakreslený úplně prostě popsaný ce, celý ten list prostě jak se, jak, jako, jak se to má vyslovovat a tak. Hmm. Ale A bylo to hrozně hezký, no, nakonec jsem si to užil. A ty si občance co má, máš co? Ty si normálně jsi občan vlastně České republiky. Já jsem republiky. občan České republiky. Se narodil tady maminka. Ano, ano, jsem se narodil tady v Mariánský lázních, Jmenka. Jo? No, takže tak. Jasný. Hele, uh... My sedíme tady v tomhle podcastovém studiu a já jsem si všiml někde na YouTube, že ty jsi zúčastňoval nějakého projektu, který se jmenuje neznamená ne. Jo. Uh, což vlastně, když jsem se na to koukal, tak jsem tam četl nějaký dopisy vlastně, nebo dopis. Ano, je to, je to o tom, že. No. Uh, zne, sexu, o sexuálním zneužívání. no. Takový projekt prostě, že ne znamená ne. A já jsem četl příběh o tom, jak právě vlastně znásilnil holku její přítel. Jo. Což se stává dost často. Mm. Což jsem jako nevěděl, ale stává se to vlastně dost často, že ona nechce ale prostě on jako se rozhodl, a ne, ono to může být i naopak, jako ono to není jenom taky, jakože že chlap uh, znásilní ženu, ono může i žena znásilnit muže, jako ono se to, tohle se taky jako stává. Jo. Jak, ses, jak, ses, vlastně k tomu dostal, to mě zajímá, a potom jestli jsi to udělal vlastně, že tě jako, dejme tomu, jestli tě oslovili, hmm. A ty jsi to udělal, že jsi řekl, jo, udělám to pro ně, anebo jestli je to pro tebe jako důležitý je to, pro mě, je to pro mě důležitý téma, myslím si, že by se o tom mělo mluvit. Mm -hmm. a, a Taky udělali ten skvělý seriál že od těch pět let na, na, na české televizi. Český televizi. A, a já jsem se k tomu dostal tak, protože to točil můj kamarád mm -hmm. a, a já jsem byl rád, že tohle můžu podpořit. Myslím si, že je to hodně důležitý, aby se o tom mluvilo, protože to je velmi, velmi citlivý jako téma. No. Takže vlastně, když je to nějaký téma, který rezonuje s tebou, tak jsi otevřený takovýmhle jako spoluprácím, ano, že jo, to nějaké jako projekt, mm -hmm. nebo který má nějaký přesah. Že? To jo, to jo, to určitě no. Zatím jsem neměl asi moc možnosti, no, ale jako tohle, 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 mi přišlo jako důležitý no, udělat. Hmm. Ty máš teď holku. Jo. Jsi spokojený, víš? Jo. Je to dobrý? Jo, je to dobrý, no. no tak mám, mám krásnou holku, herečku, Lucie Je pro tebe důležitý, aby tvůj partner byl z oboru, nebo se to sešlo? To jako... No jsem za to rád asi, že je z oboru, no. Že si jako rozumíme, Ona má teď premiéru prostě a víš, že si jako, no, jsem, přijde mi to do důležitý, jako že je z oboru. Jako nevím, že je herečka zrovna, tak to, to se prostě tak sešlo, no. Jako. Ale jsem za to strašně moc rád a jsem moc s ní šťastný. No. To je fajn. To mám Jsme. jako radost, jde to na tobě vědět, že... Jsem byl dlouho sám právě, takže... To není na škodu občas. Není, no, není, no. Takže teď jsem uh, šťastný. Jak jste se poznali vlastně? Jo, ona mě pozvala na rande. Fakt, no, to je hezký, <laughs> jo, jsi, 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 jsi. No, jak, nebo... Teď máš holku, Luci, což je super, že je to Lucie, já se za to hrozně rád, ale... <laughs> Jak ty to vlastně máš s tím seznamováním? Nebo jak jsi to měl s tím seznamováním? Já vím, že my, když jsme se třeba spolu jako otevřeli téma Tindru, tak si byl fakt jako z toho nesvůj, veď? Ne, no, je to pro mě takový citlivý, to seznamování. Mm -hmm. Já jsem celkově takový prostě jako trochu stydlivý vlastně v tomhle. A je to, mm, no, a hlavně to nějak furt jako nevycházelo, že jsem vždycky šel ven a že, že jsem prostě buď já nějak nebyl v pohodě, anebo prostě to nějak prostě ne, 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 jsem viděl, že to jako nebo jsem to nějak nefíloval, jo, jo, jo. nějak jsem to necítil, prostě, že to tak jako má být. A říkal jsem si, že prostě nebudu jen tak jako s někým prostě jako chodit, chodit jako, abych, abych, jako někoho měl. A prostě jsem furt čekal, jako až opravdu najdu někoho, koho budu mít rád. Mhm. A, a, ty vztahy, no, m, nejsem moc dobrý na seznamování, no. jako stydím se hodně. I když jako mám sebevědomí, tak, tak, se, tak jsem takový stydlín. Všichni prostě, Všichni no. se stydíme, že jo? To je, je, to, jako... se stydím se prostě no, občas. Ty jedenáctým rokem žiješ v Praze. Mhm. Mm uh, jako chtěl bys žít i nadále v Praze třeba do budoucna, nebo váhal si někdy i nad tím, ne že bys se přestěhoval úplně někam jinam, ale že bys třeba bydlel někde jako za Prahou, v poklidu, nebo ti vyhovuje to centrum. Tak teď budu bydlet teda v centru, no. Mm. Což jsem vlastně si myslel, protože jsem teď bydlel čtyři roky na újezdě, tak jsem si myslel, mm. že až se budu někdy stěhovat, což jsem nevěděl, kdy se stane, teď se budu stěhovat teda, tak uh, jsem si říkal, že bych se chtěl přestěhovat jako někam dál a že bych chtěl jako to, ale on je to asi spíš ten sen, až, jako, až budu dospělejší prostě, no. až třeba bude i nějaká rodina nebo, nebo něco, tak jako bych byl moc rád, abych mohl být někde v přírodě, někde nejlépe u řeky, u řeky nějaký, nebo u vody, protože voda je prostě můj živel, i když jako by já jsem blíženec měl by to být asi vzduch nebo co, ale, ale uh, já miluju vodu prostě. No. Mm -hmm. Takže bych chtěl být žít v přírodě, no. To bych si moc přál. Ale teď budu žít prostě v centru. No. Tak. Jasně, ale Bude, tak bude jako... to všechno blízko. Aspoň. No jasně, ale tak jako vidíš se třeba, že kdyby ta možnost byla, tak že bys měl někde baráček za Prahou, že by to, to proto bylo. Tebe... si přál. no, Moc. Jasně. Moc bych to chtěl. Moc. Já se ptám, protože jsou lidi, kteří to třeba i tak jako nechtějí, jo. Mm. Víš? tak mě jako vlastně... Já jsem dlouho právě nechtěl žít v Praze, hodně dlouho, mm -hmm. co jsem tady byl, a byl jsem z toho takovej jako bylo to na mě moc velký, mm -hmm. ale teď, jak už tady mám přátelé, prostě, jak už tady mám to zázemí, už tady mám tu práci a už jsem tady fakt docela dlouho, že nějakým 11 let, tak uh, už uh, už jsem se tady zvyknul, no, zas. Už, je, jo, už, no. Už, je, už je mi tady dobře, no. A teďka ještě s holkou, tak prostě. No jasně, budeme chodit na ošemku plavat. jo, no, to, to budeme teda, no. Hele, je něco, co ti jako bytostně vadí na první dobrou? Co mi bytostně vadí? Co tě vytočí prostě? Mm. Nějaký lidi v metru. jo, <laughs> jo. jo. <Blbě> koukaj. <laughs> no, ne, ne, prostě, nevím, no. Vy, teď mě vytočil, tato no. Teď mě vytočil prostě řidič tramvaje. Když jsem nastoupil, měl jsem kousek pici a už jsem měl ale v půlce, jsem ho už měl dojedený prostě a teď jsem si nastoupil, říkal jsem si, nastoupím si dozadu úplně, když, když by byl třeba naštvaný, tak, tak se asi nepotáhne, že by vystoupil z té tramvaje a šel až dozadu, že jo, no tak to přesně udělal. <laughs> Takže vystoupil, šel až úplně dozadu a řekl mi, no tak to ne, tady se nejí, vystupte si nebo já nepojedu. Hmm? Tak jsem plně, a tak jsem se naštval. Ale. Strašně jsem se naštval, a úplně se to ve mně vřelo prostě třeba ještě půl dne prostě. Jenom jsem řekl, celá práce vás baví. <laughs> já jen dělám svou práci. práci. Co ti tak, dělá? No? Tohle mě to třeba dokáže naštvat. vytočit je blbost blbost, nebo když jsou zamčené dveře, třeba. Mhm. Vím, že máme takový v baráku, prostě máme jedny dveře, který někdo zamyká a někdo je nezamyká. A já si myslím, že by bylo dobré, kdyby se nezamykali, že to je prostě jako efektivnější ale prostě když, když tam přijdu, nebo teď už tolik ne, už na tom se na, na, tom zapracoval, <laughs> ale když jsem přišel a bylo to zamčený, tak jsem se fakt hodně jako, hodně jsem se naštval prostě. A jenom kvůli tomu, že jsou zamčené dveře, no. Okay. Takže jsem s tím začal pracovat, už trošku. Co máš rád? Boňský špagety. Boloňský špagety? A kary. A kary. OK. Co ti dělá dobře? Co mi dělá dobře? Lhnout na gauč. <laughs> to <laughs> mi dělá velmi dobře lehnout si v našem starém, teď už to nebudu mít ten gauč, no. Ale v bytě, v co jsem teď, a tak tam je super gauč prostě. Co jsi viděl naposledy na Netflixu? nějaký seriál nebo nebo film? No, ale teď, jsem viděl, teď jsem viděl Memento. Memento? Ty jsi neviděl Memento? No ne, právě no. <laughs> okay. Takže jsem se koukal na Memento a viděl jsem ještě seriál Fleabag. To je co? Neznám. Fleabag, potvora. No, to je taková britská herečka, si napsala seriál Aha. a mm, je to... Komediální seriál hraje v tom vlastně ten Andrew Scott, co hrál Moriartyho v, v, v Sherlockovi v Holmesovi a hraje takového cool kněze, co mluví prostě, A je to strašně dobrý komediální seriál, tak to doporučuju. Mm -hmm. A to Memento se mi taky moc líbilo, to taky doporučuju. No. A vlastně mm -hmm. s tím Mementem je vlastně takový ještě podobný film, co udělal Martin Scorsese, si myslím, Shutter's Island. Jo, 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 s prem. S prem. Tak tady tyhle ty dva filmy doporučuju, mně se líbí ten, ty principy, tady tyhle, no. Mm -hmm. A dost se mi líbí teda ten... Ty, maň tě prostě baví. Mě baví, mm -hmm. no. A ty Christopher, Christopher Nolan, prostě ty jeho věci, to, to jako miluju prostě Inception, no, třeba. To, protože ty sny jsou pro mě hodně zajímavý a hodně určující a hodně se mi zdají sny. Mm -hmm. <laughs> kdybys měl jako na výběr v životě a měl bys jako vlastně obě možnosti, jak se živit hudbou, tak herectvím, ale něco z toho by začalo jako. Třeba ta hudba by začala převládat, že by se mm. rozilo víc koncertů, začal by se primárně, nebo měl by si možnost se živit tím. Tak uh, živil by se s tou hudbou mm. a dal herectví na hřebík, jako nebo. Nevím, fakt nevím. Mě prostě strašně baví si hrát na ty postavy. no. Jasně. Mě strašně baví ten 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 nádech toho divadla, jak to tam jako vypadá, jak, se, jak to tam funguje, prostě jsem zjistil, že mě to jako strašně baví, no. Jako hrát koncerty mě taky baví, ale je to spíš jako, nevím no, nevím, jestli bych si tím chtěl živit. Já mám pocit, že bych trošku stagnoval, kdybych dělal jenom tohle. Jasně, ale tak vlastně… To bylo vy... takový až moc hmm. free a já potřebuji řád, protože když nám řád, tak prostě, tak… tak jsem rozjetý a nevím, prostě nesoustředím se a potřebuji řád na to, abych mohl fungovat. Dobře, Jasně. tak vidím, že většina z vás jako jste herci v té kapele, tak ono je to vlastně taková jako polo nějaká jako performance, jestli to tak Jo, je to nazvá. performance, no. Včera to byla velká performance. <laughs> <laughs> Včera to bylo v podstatě jenom o tom. <laughs> Jsme měli jenom um, má, málo, méně členů mhm. uh, na koncertě, než máme normálně, Jasně. takže to bylo takový punk, funky punk. Okay. Co by si vzkázal lidem, co tě mají rádi a fan <laughs> Tyjo, vůbec nevím. <laughs> Tyjo, že jsou hodný, že mi fandí. <laughs> <laughs> že moc děkuju. <laughs> Já jsem za to moc rád, protože mě, no, mě, to baví, tak jsem rád, když to může bavit ještě někoho jiného. A no, rád bavím prostě lidi, no, Toto. Takže rád vás pobavím příště někde. Já díky za rozhovor. Já ti děkuji.